Tak samozřejmě v neděli nás čeká soupeř, který podle mého názoru vedle Górniku momentálně hraje ve velmi dobré formě. Oczywiście w niedzielę czeka nas przeciwnik, który obok Górnika Zabrze ma bardzo dobrą formę aktualnie. Ale my jsme samozřejmě připraveni udělat všechno pro to, aby jsme napravili tu porážku a ten výsledek z posledního zápasu. Ale oczywiście przygotowywaliśmy się, zrobiliśmy wszystko po to, żeby naprawić to, tą ostatnią porażkę, jaką odnieśliśmy. Máme samozřejmě určité zdravotní problémy, ale uvidíme, jakým způsobem do neděle se stav hráčů eventuálně zlepší, aby mohli být k dispozici. Máme pevné problémy zdravotné, ale zobaczymy, jak do neděli změní se stan zdravia zdravotníků. Ale jsme odhodlani všichni napravit ten výpadek, ten opravdu negativní výsledek porážku na Górniku. Ale chceme opravdu ještě odehrát, popravit tom přegranou s Górnikem. Tak určitě využiju i poznatky Tomka, ale samozřejmě my jsme i Polonii sledovali, nejenom na videu, ale i v posledním pohárovém zápase, i když tam samozřejmě nastoupila bez tří ofenzivních hráčů. Na pewno wykorzystam to, co wie jeho věc. Ale też obserwowaliśmy Polonię nie tylko na wideo, ale także w ostatnim meczu pucharowym. I tam oni zagrali bez trzech napastników. Bez trzech ofensywnych graczy. Bez trzech zawodników ofensywnych. Ne, Marcin ten trénoval s Teďkou už v posledních dnech s mužstvem a ten bude připravený do zápasu. Dneska absolvoval taky kompletní trénink bez problémů, ten bude připravený. Marcin będzie przygotowany do meczu niedzielnego, dzisiaj także absolvoval cały trénink. Tak samozřejmě tam je problém Christian Dias s přitahovačem a trošičku i Johan Voskamp, který je na stydlí. Johan Voskamp je přeziębiony, je ještě problém s Diasem, který má problém s měšním.